Můžeš dál. Je. Ahoj Peťa. Můžeš dál. Dobrý Nazar. No, zdravím tě takhle. Roušku si necháváš? Já nevím. Můžeš si sundat. Já můžu říct, že v roušce vypadám líp. Takže klidně Kuba si roušku může nechat. Ono mě to zkrášlilo. Je to lepší. Je to lepší. A co ale to, pozor, mezi co to máš? Jako mezi náma, ty bys měl mít roušku, ale tak už ti budu vidět jenom oči. Možná jenom jedno. Jako zrovna ty bys toho měl využít, ty vole. Tady ty situace. Já toho využívám. Víš, co ty jsi mohl mít bab, ty vole. No to je pravda. Normálně je mít jenom jako jedno oko a nešel byste na skleničku. U vás v Brně by to muselo zabírat. Jakože jenom bych to balil na oči. Jako. No, jenom je, na jedno oko. Tak je to lepší než tohle, kámo, mezi námi, upřímně. A můžu se tě zeptat, co na té roušce máš? To je sok? Je to kráva. To je kráva, jo? To mi udělala žena. Žena. A má to nějak jako něco, má to nějaký příběh? Aby jsme byli pořád spolu. Jo. Ne, to tam nedávajte, to byl vtip jenom. To byl vtip, jo. Neboj se, my plno věcí můžeme vystříhat. A to tam zrovna bude. Hele, já se připoutám, protože my jsme, ano, připoutej se, ač pojedu pomalu, tak je potřeba se připoutat. Je potřeba říct, že to natáčíme už v době, kdy už ten korona, K9, jak já tomu říkám, K19, jak já tomu říkám. Už je to trošku volnější, takže moderátor může být bez roušky. Já si takhle tam jeli, jako na půl. Kuba si to může dát na půl a vypadá taky dobře. Děkuju. Ale podívejte, tady je pán rouška, jo. Tam paní s pánem. V Praze rouška. To dodržují hodně. My v Praze jsme borci, protože my to nepodceníme. A já bych to dodal, u vás to ještě u nás už na Moravě to není. Každopádně, u vás to je, ale vy si to uvědomíte, až vás tam půlka nebude už třeba. Prosím tě, my jsme si psali, ano. A já samozřejmě nebudu říkat, kde bydlíš, ale tuším, tak. Jako myslím přesnou adresu, ale tuším, no. Že tady někde blízko je tvůj stánek. Hele, stačí udělat, je tady takhle, já ti ukážu. Je no ne, to nebude vidět, že jo? Bude, nebude to vidět, my jsme jenom na nás. Aha. Takže dá se říct, že... A když to otočíme takhle, že to za náma bude, to nebude nikde. A nebo když trošičku tou kamerou hnu? Dobře, tak já ti řeknu pravdu, já to vidět nechci. Aha. Každopádně ty potřebuješ někam hodit. Letná je tady za rohem. Takže Letná. Stadion Letná. Jsme na Letný, ne. Velký fanoušek. Tak jako velký od malička. Fanoušek. Jedu dobře. 193 cm, jedeš jako špatně, ale jako dobrým směrem. Ten styl by chtělo trošku protříbit, jo. Plus máš na autě jméno. To bych v Praze nedělal, tady přece máme, na autě, na našem Mercedesu máme název toho pořadu, to se jmenuje Garáž plná hvězd, takže ty jsi součástí mé garáže. Ani nezasloužím. Zasloužíš. Ale děkuju. Jo. Já se ti přes dárek, můžu ti ho dát teď. Já mám pro tebe potom. Taky. Takže teď? Já potřebuji zajet. Ty potřebuješ někam zajet, ano. To jsme chtěli říct. Mrzí to tady vpravo. Teď doprava. Jo, prava jsou. Hezky. Hele, policie si jde dát kebab. To se smí? Jsou taky lidi, mají ohlad. To se smí. A počkej, kam já jedeme prosím tebe na Smíchov. Ano. Tam je taková čerpací stanice. Naproti je rychle občerstvení a úplně naproti je vydavatelství, kde já vydávám své knihy. A oni mi tam na recepci nechali knížku, kterou já jako scháním strašně dlouho. A oni mi ji sehnali. Ano. Vacha, tady je jakoby zprava přednost, tam můžeš jet, když tam nic nejde, tak můžeš jet, ne, zase nestuj. No dobrý, ale kam máme ty vole? Rovně volené, kam asi? Ježišmarja. Dobrý, tak ty mě musíš vést ty vole, já neznám Prahu. Když neříkám nic, vole. Tak jedem rovně, ne. Já ani nechci uznat tu Prahu, vole. No, já ho neznám. Ona nechce znát tebe. No. To je prostě, to je královské město, to je prostě hlavní město. Je potřeba říct, že s Kubou se znám metropole. A máme dobrý vztah a většinou se rejpeme a doufám, že tak zůstane celoživotně, dokud budeš ještě žít, jo. A, takže nějaký 2, 3, 4, 8 let. Jako měsíce bych spíš řekl, tady vprava jsou. A rejpeme do sebe, jako rejpeme do sebe Praha Brno. Mrdě. Proběhlo i několik sázek. Ano. Ty vole, jdu dobře? Ty vole. Je skvěle. A řekni, kdo je všechny vyhrál. Je pravda, že Kuba už vyhrál štanglu salámu. Ano. Pak nějakou knížku o sexu jsem ti musel zaplatit. Ne, je to tak, že jsem vyhrál štangli salám u Heráku. Ano, u Heráku. Metr. No dlouhej. Potom metr. Ještě něco jsem vyhrál. Ano. A ty jsi nebyl schopen nic z toho mi přinést, dodržet to. Tak jsme se dohodli, že mi koupíš knížku. Ano. Tím to celý zahladíme. To byla drahá, jak jsi měl. Knížka byla do 500 korun. Ty vole. A koupil jsi porno knížku, no. Takže ano. To tak jako asi všechno, to je všechno, co bych to mohl říct. Ale pozor. Rovně. A pozor, oranžová. Červená a teď už bys neměl jezdit. No, už nejezdím. Ne, já se snažím dodržovat. Je pravda, že ta knížka byla opornou, ale to si ju Kuba vybral. Takže jsme probrali, že jsi velký fanda vlastně Sparty. Sparta Praha, ACS, můžeš to říkat ve tvým pořadě?
Může. Může se říkat, co chceš. Dobře. To otázka i na tebe. Jaký jsi? Panoušek. Ale pozor, mám kamarády v podniku, je to na Masarykově, myslím, ulici. Jako v Brně? Ano. Je ano. To jako, myslím, podnik jako silueta nebo co. No to je to trošku striptýz. To je striptýz, ano. A tam mám kamarády, ano. Vyhazovače, ano. Kteří fandí jako Brnu zase. Ale jsme přesto kamarádi. No, ale tak to a oni respektují, že já jsem Sparťan. A oni, já respektuju jejich fanouškovství. A je to prostě, když prostě muž s mužem si sedne, jako no. Lidsky, no. Tak tohle to prostě my překonáme. A není to proto, že tam máš... Ale i tak si myslím, že by ty Sparťan, no, to je jedno. A není to proto, že pak máš volnější vstup? Vstup zdarma? Tak to jsou samozřejmě ruku v ruce, samozřejmě vstup zdarma. Ale jak, pojďme k autům, protože tohle je vlastně moje studio. Aha, jaký jsi řidič? Já jsem vynikající. Co to znamená? Že jsem fakt skvělý řidič, který ví, kdy má zariskovat, ví, kdy nemá, jezdí bezpečně, respektuje všechno, nadává minimálně. Hele, Polnové, jak blikaj. No, možná, že se domákli, že seš tady. To je sanitka, ale to je jedno. Možná u vás jsou žlutí. Je to nízký auto. Ne. Oni, když mají Poldové žloutenku u nás, tak jsou žlutý. Počkej, takže jsi jako dobrý řidič? Skvělej. Skvělej. Umíš si třeba vyměnit pneumatiku? Jo, umím. Umím, jo. Ale jako nebaví mě to. Jsou lidi, kteří to umějí líp a rychlejc a baví je to. No baví, nevím, ale prostě mají k tomu takový ten jako fortel, víš co? No, já to dělají rádi. Oni to dělají rádi. Já bych taky uměl třeba postavit si, myslím, zeď. Ale zedník to umí líp, jo. A rychlejc a lépe. Jak čenský v pohádce? Podobně. A já do toho dávám vajíčka. Mimo, ale ještě se můžeme vrátit k tomu, že když, jak jsi se bavil o tom, jaký jsme jako řidič, jo? Tak kámo, já třeba, kdybyste lidi, teďka poslouchejte, třeba se plánovali vykrást banku a vždycky se tam bere dobrý řidič, jako no ten řidič je základ. Kryček a venku, tak normálně si vemte mě, já jsem super řidič, ještě ve stresu, já mám úplně jako chladnou hlavu, řeším to tak jako pragmaticky, logicky, já bych byl skvostný bankovně lupiční řidič. A jak bys rozdělil prémie, kdyby se ta loupež povedla, ty jako řidič bys měl kolik? Půlku. Řidič asi půlku si myslím. Jo, takhle, jde o to, kolik by nás bylo. Kam jedu, ty vole? Mrzky mi to teďka, pojedem po malý straně, pravaso. A ti ukážu malá opravdu strana, srdce města. Tamhle je hrad, Pražský hrad. Jo, tam bydlí prezident. No bydlí, tady levaso, hnedka levaso, ty vidíš, že to tady neznáš. No a takhle ten bankovní lupič musí reagovat. Jo, ty jsi jako v tady levoučko, pravačko, tohle. Hele, zajímá mě ještě jíš v autě, já třeba hrozně žeru. Maličko jo, když mám hlad, tak jo, hele, paní zeleným, to celý to sluší, no nic moc. Ale hele, koukej tady, tady má ambasádu, kdo by si řekl, Poláci, takhle nádherná, co, ohromná zahrada, barák krásný, místo v centru, Poláci. Já jsem rád, že součástí téhle show... Je to i vlastivědný trošku. Ano, poznám trošku Prahu, protože takhle. Je pravda, že já jsem tady lítal... Tady je Palfio Palác, skvělá restaurace. Palfio Palác? To je skvělá. Pozor, je to hokejistý? Žigmund, jako Žigy? No, ne. To není to se jmenuje Palfio Palác už třeba 18 000 let. To je jenom pro nějakého jiného Palfio. Ten ještě ani hokej, ještě nebyl hokej. Takhle ty si řekl show to až do dneška nebyla. Od teďka to je, dneska to je show. Dneska to je show. A pak to zase nebude. Ty to úplně posuneš jinam? Tak už to posouváme. Tady, to by tě mohlo zajímat. No. Tady u Hrocha. No to znám, Hrocha. To znám. A tady za rohem je Blue Light. Co to je Blue Bar. Light? Jo. Bar Blue Light, moje legendární. Tak jako to všichni slušní lidé a pijáni mají rádi. Jenom za ním. To, za ním, jo. Ale pravá. Když nevíš, jako jestli doprava... Když víš, co jako s míčem, tak řekni za ním. Když víš, co s míčem, tak vystřel. Rovně. Ty seš, bavili jsme se o tobě. Ano. Říkáš, že jsi skvělý šofér, mě překvapilo. Vynikající. K tvým vlastnostem se určitě ještě dostaneme. Ano. Dobře, takže teďka jsi majitelem jakýho vozu, nebo jak máš teďka vyřešený vozový park? Teďka to mám vyřešeno tak, že spolupracuji úzce, za ním Levaso. Levaso, dobrý. Spolupracuji s autosalonem Klokočka. Ano, to je pražský, perfektní borec. Tak já jsem Klokan. Klokan jsem už desítky let, jako Klokočka, tak asi Klokan. Ne, že to nemá něco s Bohemkou. Já historii ne, to asi ne. Já historii toho, té přezdívky neznám. Nicméně spolupracujeme, já mám od nich skvělý vůz Kodiak. Ano. Což se přemýšlelo, že se to přejmenuje na Kohiak. Kohiak. Ale už to má někdo snad zaregistrovaný, nějaký Číňan nebo co, představ si. A by to stálo hodně. Kam jedu? Pravaso za ní, za ní, no, okay. Paní. Ne, to se, tady se prase se pouští? My pouštíme. Dobře. Ale jenom Sparťané. Sparťané můžou jít. Ostatní jenom takhle přeskočíme. Tak, tady hele, teď jsi úplně v srdci města. Chápeš to? Malá strana, nádherný.
Tam třeba byl, pan Neruda a psal ty povídky malostranské. To nevíš, o co jde, to nevadí. A jaký jsi měl ještě vozy předtím? Takže měl jsem máš Kodiaka. Kodiaka, měl jsem Mercedes. Mercedes, ano, chválím, protože mě se říká Mercedes, víš to? Fakt, proč? No, protože Mercedes je nejlepší, jo. Nebo... Pak jsem měl BMW. BMW. Vynikající vůz. Ano, to si pamatuju, to jsi přijel jenom do Brna a všichni jsme čuměli, že máš BMW. Víď? To je taková ta značka už, víš, jak jsi mi odloupnul jako na památku tu značku. Áno. Máš ještě? Áno. No. Jo, hele, ono to občas... A ty jsi nosil na krku, ne? Ono ne. ono to občas mluví, to auto. Tady to může. To, když řekneš to, právě ten znak toho. Jaký? No, jak se to jmenuje? AC Sparta. Ne, tak to určitě ne. To neřekne ani. Ale prostě, ale pozor, musím chválit, že to má velký display, že jako pro vás jako starší, že no. To jako líp jako vidíte, ne? Vidíte. No to je pravda, ty jsi 72? Čtyřka. Čtyřka, jo, jsi jenom o 3 roky ode mě. No, co se dá dělat. Vypadáš teda starší, ty ofous. To je ten krásný způsob života. A tady, pozor, tady máme naše hřiště, kam každý pátek chodíme kopat a tam já tě zvu. A co to je za hřiště? Je to malej fotbal, 5+1. No a jaký jsi fotbalista teda, pojďme se bavit i o tobě. Tak já myslím, že... Fotbalu. Já myslím, že to je zbytečná otázka. No ne, diváci tě znají jako ze sportu, hlavně z fotbalu, to je potřeba říct. Je to tak. Určitě se dostaneme ještě k jízerské 50. O tom se nebudeme bavit. ale jsi, jako samozřejmě seriál se natočil, že jsi byl v brance. Ano. Ale já jsem s tebou hrál asi 6x fotbal, 7x exibici. Jsi hrál v útoku, ty. Je to tak. Tak kde se cítíš? V útoku se míň běhá, než v bráně. Ty to hodnotíš podle mě a sebe. Jako to bys mohl vědět. Potom, jako o tom víš svý, ne? Ten brachář proti útočníkovi se strašně nadře, kamarád. Ten, co tam furt si musí dělat, útočník si jako postává, udělá krok, a číhá. Promiňte, kluci, offsit. Kam jdu rovně? Rovna jsem, ne? Když nic neříkám, je to rovně. Když nic neříkáš, jdu rovně. Tak. Takže jsi radši v útoku nebo v bráně? Já jsem radši v útoku, ale v seriálu jsem byl radši v bráně, protože tam se neběhalo, že jo? V bráně stojíš, když se tam se to třeba, že film se točí nebo seriál se točí, že natočíš záběr a pak to ještě opakuješ jednou, dvakrát, pětkrát a když byl nějaký útok, hra, tak furt běhali chudáci. No, to je pravda. A já jsem to vychytal, že jsem si vybral brankáře. Ty jsi to vybral? No jasně. Ty jsi v tom okresním přeboru mohl vybrat roli? Mohl. Pojďme trošku k tomu, byla to teda neskutečná famózní věc, aspoň za mě, já jsem se u toho strašně moc bavil jako fotbalista, takže ty jsi vybral roli, ale ty ještě vlastně kromě toho, že moderuješ, tak jsi i filmový a reklamní režisér. Ano, tak? To je pravda. A chystáš nějaký film? Nohy, ty vole. To je jaká fotbalistka, ty vole. Že jo. To má nohy, jak já třeba malíček. Film chystám. Chystáš nějaký film? Ano, jmenuje se to Bůh z Břevnova. Bůh z Břevnova. A je to, prosím tebe, film o Janu Bergerovi. Honza Berger, ano, legenda ta. Spartianská. V současné chvíli je to ta legenda spartianská. Tady jako prava jsem, jeď mi rovně. Jo. No. A ti ukážu trošku pravou. Takže bude to o Honzovi Bergerovi. Ano, a teďka se ladí scénář ještě v tuhle chvíli. Ano. A tam jsme měli jít vlevo. To nevadí, tak tady vlevo to takhle mrskni. Ladí se scénář. Počkej, ještě se nezačal točit. A scháně se peníze, ne. A kolik to třeba, tak můžeme říct, kolik je potřeba na to sehnat peněz? Já si myslím, že, protože je to jako dobová věc, přece 70. 80. leta a tak, takových kolem mají oko 40 milionů, si myslím já. Takže přátelé, rovně. Honza Berger, Kuba Kohák. Honza Berger! Potřebujeme 40 milionů korun. Dobře? Ale v klidu tím, ať se tady diváci nezatěžují. Tam od nich bude stačit, když se třeba přijdu podívat do kina. To stačí. Takže ty jsi říct a hraješ tam i v tom... Ne. Přeci jenom bacha pán jede na kole. Ty vole, to je Černoch, ty vole. A beze jídlo, Uber, nebo co to tam má. Beze jídlo, nicméně já tam asi hrát nebudu, já se soustředím na režii. Na režii. A to stačí. Jinak je potřeba říct, přátelé, že Pravaso, Kuba mě, kočárky. To je kočárky. Kočárky a pejsky, to se pamatuje. Ale mají teplákovku na sebe ty lidi. No, to mají, no. To já se omlouvám, že v Praze vidíš takhle špatně. Kam jdem, ty vole? Pravaso. No. Že takhle špatně Kuba... vidíš jako lidi oblečení. No, ono někdy i lidi tady nosí jako tepláky na ulici.
To se mluvám. Jo, to se stává jako většinou. To se stane. To jsou čistí Pražáci. To, že kdyby to byl náplán z Moravy, to tak je hezky oblečený jako já. Nicméně Kuba mě využil. Jasně, stav se pro mě a objedeme nějaký věci, takže Kuba za chvilku vyleze, protože ano. Potřebuje si něco vyřídit. Vezmu si jenom tu knížku. Ty si potřebuješ jít jenom tu knížku. Vezmu knížku a pak se vracíme k tomu. A pak už si jde kam jako chceš a pak zase domů ke mně, na Letnou. Ano, tobě na Letnou? Yes. Ty, krásný. No a jak vlastně prožíváš to, že fotbal není? Tak jako zase nejsou lidi zranění, víš co. No. Tak jako Sparta neprohrává. Ani Brno neprohrává moc, ne? My jsme třetí, ty vole. Který lize? Druhé. Vy jste teď v druhé. Ano, ve druhé lize. Tak já jenom přeju, abyste se vrátili do první mezi elitu. Ty vole, to si nedokážu představit, jak my dva, kolik my uděláme sázek, ty vole. Počkej, a vsadíme se, jestli se jako letos vrátíte? Pojďme to zkusit. No tak pokud se začne hrát, tak se s tebou rád sadím a zavolám. I když se nezačne. Ty bys byl schopen se vsadit, je pravda, že my se rádi sázíme. Kuba hodně moderuje Majáles v Brně. Ano. Jak to vypadá letos Majálesem? Prosím tebe, psali jsme si s panem vedoucím. Ano. A je to posunutý na září a říjen. Takže vypadá to, že se si počítá, ale to se ještě neví, jestli stále bude povoleno ty tisíce. No. Je pravda, že Kuba jako moderátor po něm holky šílí, protože samozřejmě... A to jenom, když se objevíš ty dole pod pódiem. Tak, to je pravda. A i jsem byl na pódiu, pozor, dvakrát. To je pravda. A že tam chodil významný osobnosti města. No. Je to skvělá akce mimochodem, dobře to zvládáš, dobře to komentuješ. Děkuji vám. A kde se cítíš jako nejradši? Protože moderátor musíš se trošku... Já tím, že samozřejmě se nechci rovnat, že bych byl takový moderátor jako ty. Jsi vynikající. Ale musíme se na to trošku připravovat. Ano. Tak je pro tebe lepší to, že si to děláš sám, jakože režíruješ nebo moderuješ, je to, co je pro tebe nejlepší, nebo herec, taky se na to musíš chystat, kde se cítíš jakoby nejlíp, anebo to máš tak jak já, že děláš třeba 5-6 věcí a všechny je děláš rád, protože ti to baví. To tak jako ty, já dělám jenom věci, co mě baví, ano. Kdyby mě to nebavilo, tak to nedělám. Tak to neděláš. A když už se pro něco rozhodnu a vrhnu se na to, ano. Tak u toho zůstanu jenom za předpokladu, že mě to baví, takže vlastně já. Protože mě by ten stereotyp věnovat se jedné věci ubil. To je hrozný. Ubil. To znamená, že tak to máme tam něco, tady, tam zahraju, tam zrežíruju, tam přitluču, tam přidržím, opravím, přišroubuju, nateču, zateču. Hromě. Zatečeš. I zateču, není problém. Zatečeš. A pojď mi pravím, ale. Popraví ho. No, dá, okay. Prava jsem. Pojďme k tobě, co rodinný život, jak seš na tom? Teď je to fantastický, jak se teďka nesmí nikam chodit, jsou bary zavřený, všechny restaurace, všechny, tady pravaso, všechny tyhle ty výstřelky, tak já jsem vlastně doma a mám normálně nahnáno bodů, to se v životě ty neviděl. A tady levím, a tady ale pozor, musím říct. Co to znamená nahnáno bodů, takže chodíš, ty máš jak starý děti? Já myslím, 10-4. Takže to není z výsledek zápasu, to jsou stáří děti. Proč ta pauza 6 let, ty vole? Mezitím jsem byl ve vězení. Ale to snad vystřihne. Za co? Rozkrádačka, příživnictví, výtržnictví. Ty vole. Klasika. Normální Pražák. Jako za kamoušu. Příživa. Neměl jsem v občance žádný zaměstnání. Příživa. Takže 6 let pauza. Šestička, no. Je pravda, že ano. Jako někdy to tak bývá. Já jsem to měl, já to mám po sobě, ale to poslední dítě mám 10 let, jo, nebo 8 let. Jo, takže... A od té doby jste spolu nespali? Ne, to už mám jako s jinou ženou. Jo, takhle, aha. No, takže jako, já jsem více ženský. Prosím tě. A ty máš pořád jednu tu stejnou ženu. Ještě, samozřejmě. A jsi ženatý? Ne, to ne, ještě ne zatím. Nechceš, protože kdyby se náhodou dělal majetek, tak bys jí musel něco dát. Hej, ty snad mi bylíš v hlavě. Tady mi to bohne, ty vole, tady kam to nejde. Ty vole, tady je to rozkopaný. Přes ty koleje, ale to nejde, takže vole, mi to taky za ním. A my jdeme sem někam, jo? My jdeme tak jako za nás, nevadí. Jo. A jedeš pěkně, kámo, jedeš pěkně. Já už jsem projel, přátelé, už 60 km, to je 2500, ale pozor, už jsme u penězích. Kuba, musím říct, že Kuba, já jsem mu zavolal z Brna, jo, dlouho to zvonilo, protože možná se to sem dostane. Oni nechci spojovat, ale to seknou takhle doleva. Nejde nikam, tam se nedostaneš. Nedostanu? Ne. A Kuba řekl ano a nic za to nechci. Takže Kuba, tleská mu, Kubo, ježištvare. Ty vole, to je díra. To byl výmol, to se objíždí u nás. Málo kdy se mi stane, že trefím díru. Ty to máš taky tak. A zrovna jsi mi tleskal, ale, takže to se odpouští. Pokud mi lidi tleskáte, můžete projet výmol. Můžete, to je povoleno. Kamo, a vy to tady teda máte pěkně rozkopaný. Zrovna tady. Jak tady, je ten covid a nic se ne...
něco, ježiš, ona mě to přitáhlo. No, to tak dělá, když je nebezpečná situace. Fakt, tak tě přitáhne. Když ten dotyčný lže v tom pořadu, ano, tak tě přitáhne pás. Když je nebezpečná situace, ano. To já bych musel být přitažený celý život, vole. Bych někde stál v nějaký podniku a vždyť, už jsem přitažený. Pozor, nebezpečí. A pozor. Takže počkej, ale takže jsme, pojďme ještě, chystáš film? Ano. A až budou prachy teda, to je jasný. No spíš tak jakoby se k tomu jako směřuje tímhle tím způsobem. To jsi vymyslel ty? Ne, to je námět mýho kamaráda producenta, Jedlacina, tady Myšoubní Levaso rychlý. Ano. A ten to jako producent celý popostrkuje, buří a tady musíme ty vole doleva, kurva. No, tak buď to udělám přestupek. A to nejde jak, to se nabouráš. Tady ty vole. Tady se jako dostaneš takhle sem, jo. Nejde. Já teda. Ale jako dá se to zvládnout. Nedá se nic jiného dělat, ty vole. Ale hele, já seš tam. Hehehe. Ty jsi mohl být Pražák, lidně. Já myslím, že to nebyl zase tak hrozný přestupek a možná je to i povolený. Výhoda je, že to nikdo nám to nemůže dokázat. No. Máme to natočený. No, ale to, no, to nevidí. Nevidí, co se děje venku, že? Takže my můžeme. A já to můžu hodit na tebe, že ty jsi. A nebo řekneme, že to nebyl přestupek. Jsi moje navigace. Srandu. Ty jsi moje navigace. To nebyl přestupek, to byla sranda. Jinak je dobrý, že Kubu někam vezu a on vlastně neví kam, že už. Vím, tam to bylo rozkopané. Tam to bylo rozkopané. Co mám dělat? My tu nemáme dvě ulice jenom, že jo. Takže počkej, zpátky k tomu, my si přeskočíme, takže ano. Producent na to tlačí. Ano. A tak to je film. A co chystáš dál? Hodně tě můžeme vidět, tvoje tvář má známý hlas. Ano. To nechápu, proč tam seš. Jako ne, tam musí tam být i někdo hezký. Jo, jenom kvůli ksichtu seš tam. Prostě jenom krása těla a duše. Já jsem myslel, že by tam měla být i odbor. Ty vole, bacha, jde po tvůj autobus. Ty vole. Teď je pěkně myslím. Vytlačil teda. Ale já jsem tady chvilku s tebou v tom autě a je to nepříjemný. Jo, to víš. No. Oni si mě chrání tady. No počkej, on na mě asi něco teďka ukáže. Ty. Ne, to mu seš ukradené. No, to je pravda. Jakou máš značku? Bčko tam je? Ječko, protože tohle se jako tohle auto od Jihlavy, jako auto Jihlava. Hoď to tady, zkus tady a vlevo. Tady doleva, jo? Zkus to. Dáme to rozkopaný, to mám, myslím, že to půjde tady. Jo. Je tady slepá, dobrý, tak tam, a tam to necháme. Já tam odskočím a zase přeskočím. No a co ještě chystáš teda? Tak já chystám, bude tvář zase? Nevíme ještě. To nevíme. Zatím se dělá plán na příští rok od září. Ano. Nevím, jestli. Už jsi teda stálice. A co třeba Superstar, to tě neláká? Nebo nedostal jsi nikdy jako na že, jako že bych tam zpíval? Ne. Moderoval. Teda jsi tam byl zase kvůli ksichtu. Tady teďka zastavím a ano, ty vystoupíš a přijdeš. A zase přeskočím. Tam jde o to, že já jsem dokonce dělal casting, že bych byl v té porotě. No však v porotě jsem myslel. No, dělal jsem na to casting, ale nebyl jsem nakonec uznán, že bych měl být mezi tou pěticí z jakýchkoliv důvodu. Ať už, že bych to třeba moc tam jakoby hrotil, odlehčoval. Nebo že bych byl, já nevím, stejná, jak se to řekne, stejný takový ten puditel, jako je tam už někdo jiný, víš co, někdo musí být, já nevím, jako by zpěvák, někdo rozumí tomu, někdo tamhle tomu. Nemůžou se kryt před sebe, tak. Dva srandovní lidi nemůžou být. Nemůžou být. Nebo nemůžou být dva inteligentní lidi. Jo. A teďka tam nikdo není, není. To bych tam mohl být já. Takže Kuba, si jde něco vyřídit, já nějakou počkám a hned je zpátky. Dej mi, hele, spočít mi to 27 vteřin. Počkej, ty to nevíc vteřin, já si musím přijat. Dej si roušku. Dej mi 125 vteřin. A tě poznají lidi. Kolik je 125 vteřin podle tebe? 2 minuty. A? 5 vteřin. Výborně. Není tak blbé, jak to vypadá. Dobrý den. Už je zpět. Už jsou tu. A je to. Důležitá informace, máš všechno, co? Mám všechno, je to perfektní. Jedeme teďka domů. Kam chceš? Kolik ještě máme minut? Máme kolik chceš ty, ale jedeme určitě k tobě domů. Dobře. Tak si musíš dát pás. A jo, tady ještě, mám nějak... ještě jsi se nepohnul. Dobře. Ne, promiň, musím zařadit. Ne, šišmarja, dej tam rychlost. Ne? Pozor, máme zelenou, ty vole, to stihnem, ty vole. Nemusí. Takže jedeme, já to nechci říct... Řekni to. Letná. Na Prahu 7, ne? Letná. Sedmička, letnička. Já to mám strašně znepříjemněný, já jsem tam nikdy nevyhrál. A jej. Jednou remizoval, myslím, do celou tu kariéru. To úspěch. Ale pojďme ty ses fotbalově někde učil, vyrůstal, nebo já jsem fotbal nikdy nehrál, člověče. Já pozor, jsem, to hraješ docela dobře. No, já jsem basketbalista hlavně. Já jsem vyučený basketbalista. Vynikající střelec. Aha, ale potom nějak mě začal, mě bavil i fotbal a šel mi, ale nehrál jsem ho nikdy. Tak počkej, ty jsi ho fakt nikdy nehrál? Ne, nikdy.
Ty vole. No dobrý, a závodně. Pak spáš tě... potom s tebou. Je já jsem začal být profesionální hráč od takových 35 let. Když lidi končí, já jsem jako začínal. Je pravda, že je potřeba říct, že Kuba byl i mým hostem a za tomu strašně moc děkuji. A myslím, že i vstřelil hat-trick na mé rozlučce s kariérou, kde bylo 35 tisíc diváků. Možná 45. To bylo byli předtím, ale byli venku stále. Oni se nebavili, byli na straně. No. Tam jsme to jako špatně skočili, no prostě byl to velký kolotoč, ale vzpomínáš na to rád, tam zdával, myslím, že 3 góly. Mně se zdá, že jo. Bylo to pěkný, bylo hodně lidí. Vyslíkl si z dres, dostal z žlutou kartu. Byla ta žlutice, no, ale tak to jsem musel. To jsi musel a byla to samozřejmě krásná show. A chystáš teda ještě něco, co už teďka víš v téhle době, že se zúčastníš něčeho, co třeba bude, uvidíme v televizi, nebo... Člověk... Protože hraješ vůbec v divadle? Ne. Divadle nehraju, divadle... ale bavili jsme se s Ondrou Vedchým a jeho napadla výborná věc, že bych se hodil do divadla Járy Cimrmana. Já nevím, jaký to je rozdíl. Já jsem nebyl nikdy v angažmá a tam oni tam jsou jako neherci vlastně. Jako tam není, aha, myslím, že žádný herec, který by jako měl školy. Já bych tam taky mohl teda. Ty bys tam možná taky mohl, ale no, všechno je možný, všechno je možný. Neříkej nikdy. Nicméně ta myšlenka by se mi zamlouvala, takže bych byl možná, aha, možná teoreticky, že bych tam jako vystupoval. Plus, ano, vidíš ho, plus jsem si říkal, že vlastně bych měl napsat knihu asi. Pak autoškola. Ale o čem? O sobě? Knihu, takové jako povídky, plus pohádku už mám dlouho jako v hlavě, ale tlačí se mi tam teďka taková jako kniha, jako bombice. Ano. Kniha, prosím tebe, jsme se dohodli s mým kamarádem, jedu rovně Martinem doprava. Feninem, hoď to doprava. Doprava. O jeho životě, o Martinu Feninovi. No to vím, to už jsme rozebírali v Tiki Taka. Tak si představ tohle. No. Bude se to jmenovat jako Na rovinu. A bude tam popsáno všechno do detailu, jak to opravdu bylo. Hele, trošku ho sleduju na Instagramu, teď zase měl nějaký trošku malér. No, trošičku. Jak to s ním vypadá, jako, co se týče jeho budoucnosti? Je on někde zaměstnaný třeba? Nebo co Levaso? Dělá? Co on dělá? On zaměstnaný není a co dělá přesně? On žije život plnými doušky. Ano. Podle mě v dobách, kdy vydělával jako slušný peníze, mně se zdá v Německu, ano, tak za ty peníze koupil snad nějaké nemovitosti, nevím přesně, jak to je, ale jakože nestrádá. Takže je rentiér. Nejsem si přesně jako jistý, jak to musel by se zeptat. Tak to je dobře, že investoval. Něco někam podle mě investoval. A ty jsi investoval do bytu? Ne, jenom do svýho, tam, kde bydlím. Tam bydlí, to je tvoje? Ano. Gratuluju. Takhle, moje, je to jako družstvo. A do čeho? Je to družstvo, takže to není moje. No ale tak družstvo je určitě rádo, že tě tam má. No je, ty jsou nadšený. Do čeho vlastně rád investuješ peníze? Já se přiznám, že krom samozřejmě klasických věcí, ano, jako jsou nemovitosti, ano, tak hrozně rád utrácím, a to ty nemyslím jako jídlo a takové věci, ale do těch zážitků. Strašně rád cestuju. Cestování máme společné. To máš rád taky? No je. Teďka jsme, víš, že jsme měli být? No. V Japonsku. Ty teď. Bo. Ale jsem tady teďka s tebou tady v autě jedu. Takže Japonsko se nekoná. Nebudeme si nic nalhávat, jsi jedna z nejznámějších showbiznisových, nechci říct sportovních, ale spíš showbiznisových. Sportovní? Ne, to nejseš. Myslíš, že ne? Ne. Já myslím, osobností, že bych jako kriketákem hodil dál ještě. Naší republiky, zneužíváš toho třeba konkrétně, když řídíš auto a uděláš pokutu? Ne. Jestli teda uděláš. Tam není ani kde. Přestupek teda, ne pokud. Tam ani není kde, protože já mě jakoby zastavuju málo kdy, a když, tak je to jako namátkově, jakože že třeba musí tě zastavit, protože každýho pátýho zastavujou, víš. Tady tam, jako dolů, do Jíry. No. To je Národní divadlo. ND. Zlatá kaplička. Aha. No, takže není moc jakoby ani důvod jako zneužívat. Samozřejmě, že jako když někde se jako potkám s nějakým, řekněme, zákonem, že? Ano. Takže si jako hezky popovídáme, dobrou vůli spolu máme. Ale jsi většinou příjemný, ne? Ne většinou, vždycky. Není důvod být nepříjemný. To musím říct, že Kuba, není důvod. Ač...
bohužel musím přiznat, že těch autogramů na těch exhibicích rozdá víc než já, což je mě strašně špatný, že to musím také přiznat. Ale to jsou všechno lidi z mý rodiny, to je jenom tam jako na ženu lidi, aby mi říkali, teďka víš co. Tak je vždycky příjemný, ochotný, děti, děti určitě. A je tváří McDonald Cupu, což vím, že je, nebo tváří, to jsem řekl blbě, moderátor. Ne, já součástí. Na McDonald Cupu, tam já člověče jsem v tom týmu vždycky fotbalistů, kde hrajeme proti McDonaldářům. Jo, takhle. Takhle to je, já jsem v tom týmu jenom. Jinak jsem tváří Ondrášovka Cupu. Ondrášovka Cup, to jsem Ondrášovka Cup. Já totiž, že jsme spolu i na Ondrášovce byli, nebo respektive já tam kluk to hraje, takže jsem ti tam párkrát. Počkej, jenom ti jako přeruším, podívej se. Tady úplně prázdno. Tady normálně, jo. Tady jsou lidi, jo. Tady normálně je jako třeba, ať nepřeháním, třeba 37 tisíc lidí a třeba 200 tisíc aut. Tady se nedá projít, protože tady doleva teďka je Karlův most. Ty vole, tady je Karlův most, jo. A tady si vím, že tady jsem jako jako neprojdeš, tady ani jako sem ani jako nedojdeš. Hele, tady ale je úplně prázdno. No dobrý, a víš, co mě na tom Karlu, a to by mě zajímalo, když jsme teda u Prahy. No. Mě nejvíc vadí na té na Praze to, že přijdeš na Karlův most, no. A první, co tam na tebe je, tak jde na mě Černoch v pruhovaném tričku a zve mě, ať já se jdu projet na Vltavě. To tam není. Anglicky. Tak pojď se podívat. No teď už to tam není. Není. No, ale bylo hele, to tam. Okay, hele, tady. No. Pár lidí. Ty vole, nikdo tady není. Konečně. To je co? Konečně to pochopili ty lidi. To je co? No ale tady, co tomu říkáš? Jsou prázdné ulice. No to je, a tady někde to, tady je nějaká hospoda dobrá. Tady je. Jak se jmenuje ta hospoda? U Rudolfína? Ne, ještě je tady nějaká. Ty. U parlamentu? Taky ne. Známá, ne? U Tigra, tamhle. U Tigra. U Tigra, to trošku dál, to vím. U Zlatýho Tigra, u Tigra. Vidíš, že tu Prahu trošku znám. Jo, jo. A co mi řekneš tomu Karlovým mostu? Mně to přijde hrozný. Ty. Tak samozřejmě oni se tak nějak... Je to biznis. Ano, nachomítají se tam, kde jsou turisti, kde jsou lidi, kde se dá vydělat, no, tak co se dá dělat, to je no. Prostě biznis, no. Je to biznis, mě to jako Brňáka překvapilo, protože tohle v Brně není. Zatroub na něj, aby jel. No už ne. Ne, já netroubím vůbec. Není to, není jsi to takový ten agresivní, co furt troubí? Furt ne, ale jako když je třeba jako zelená 18 sekund, tak už si dovolím při, jako by, jako troubnout, jako pik, takovou ne, ne takový, ale jenom pik. Mám takovou záhodnou otázku, že když jsme v době, kdy se moc nedalo stříhat a holit, nebo holit teda můžeš, ale stříhat, takže to Kuba určitě uvítal, protože mě to vyhovuje. Mu je to jedno. Jseš schopný jít někdy do sásky třeba ostříhat se do hola? To jsem schopný, samozřejmě. Fakt? Ježišmarja. Nezakládáš si na těch svých hárech, tak jo? Zakládám. Ale šel bys i do toho? Šel. Ale kdyby musí to bylo... být protiváha třeba 10 milionů. Ty vole, takže 10 milionů korun, jo. Jedu dobře doleva? Jo, nebo milion by mi stačil. A kam? A rovně? Rovně a ne. Když jsi říkám, jedem rovně, ne. Jo, no, a tady to je, hele, tady stával jako Stalin. A Stalin, jo. Tady stával jako socha Stalina. Tady měli Stalina, jo. To odpálili, teď je tam kivadlo. No. Tady pán fotí uprostřed silnice. To jsem ještě neviděl, ty vole. A to je letenské vrch tohle. Aha, co to kivadlo? To se kivá. To měří čas nějak. A tady hlavně bývá novoroční ohňostroj. Jo, tak to máte dobrý. Jo, hele, krásný, to máte perfektní. A co to je tady za čtvrť, tohle? To je Petřín? Tam nahoře? Petřín ne, tam dál. To tam dál. Tohle to je Letná. Jo, to už jsme na Letné. To už se blížíme k tvýmu domovu. Ale už to cítíš, ne? Hmm. Už to cítím. Tu chuť krásy. Už se mi svírá prdel, protože jsme vždycky prohrávali 2-0 už v průhonicích. To zase, no, a tohle bude, je Vltava. To zase bude. A tohle je Vltava. Tohle je Moldau. Hele, jak jsi na tom splavání? Umíš plavat? Umím skvěle plavat prsa, no. A čubičku. Co to je čubička? To je takový jako ouško, jakože takhle. Jo. Já jsem se v životě jako nenaučil plavat kraula. No, nikdy. No. Nevím, já nechápu, že to hrabání, znak ještě umím tak nějak. A chtěl bych se naučit toho delfína, motýlka, ale to je ještě těžší než kraul. Jaký máš vztah k vodě? Kam jdeme rovně? Dolů, tady. Tady jako prava sama. Jo. K vodě dobrý, jo, jako co by ne. No ne, jestli třeba... Je to dobrý sluha, ale zlý pán. Richard Gensel má třeba houseboat. Aha, to jsem moc kejve. Kejve a je to malý, ne? No, tak pro tebe je všechno malý, vole, když máš 2,5 metru. Taky, vole, kolik měříš? 192,9. A chodíš si ten basket někdy zahrát někam? Málo, už jsem dlouho nebyl. Takže spíš tě lákají tě fotbalové exibice. Fotbal jako takový, exibice ani není, to není potřeba exibice, exibovat. No a to co je fotbal, míč, cvičky a kopat. Teďka je, dejme tomu, už se blížíme k tobě domů a teďka je třeba 12 hodin. Co budeš dělat dneska? Dneska jsme spolu měli tento rozhovor. Jedu doleva? Ano, tento rozhovor, takže já už mám hotovo. To je úplně konec. Hej. Budeš se zase věnovat rodině? Gaučink. Takže plusový body? Myslím, že plusíček tam bude nějaký dneska, možná si přečtu nějakou knížku. Umíš vařit? Ale spíš ne. Vařit? No jako zvládnu takové nějaké lehké jídlo, jako třeba vajíčko nebo chleba s máslem.
to umím uvařit. To seš teda, ale to Zenda Porajch by měl radost. Ale umím skvěle objednat jídlo a umím ho skvěle i přijmout a zaplatit. To jsme dva. Že jo. Kamaráde, já mám pro tebe dárek. Neblbně. Já ti dám Mercedes, dívej. Hej, no tak to Mercedes, je nádhera. Mercedes, ale pozor. Pozor, to největší překvapení nebude přijde. Je to Mercedes Benz? Je to... Co to bylo tam to Benz vždycky u toho? To je AMG. Mercedes Benz. Teďka pojedu doleva, ne? Myslím. Vlastně, ty to tady znáš. Tam jsem tady jednou byl. Když jsem tě vezl, jak jsem tady majel podle navigace. Tak to je ono. Já vím, že kamaráde, dívej se na tu pecku. Ukaž mi to. Jseš tam ty malinké někde? Hele, ty si na tohle nahraješ hudbu. Dáš to takhle jako do toho. Hustý. Je to jedna z věcí, která se podle mě vůbec nedá koupit. To jde sehnat, to je i čudlík, jo. To jde sehnat jenom díky mně. A pod rukou. A pozor. Já bych chtěl pěkný byt v Brně. Jak řekneme, na náměstí. Jak jedeme přesně, jak řekneme přesně Mercedes, tak se vždycky ozve ta paní, která tady fakt je stále. Je tady stále. A to když řeknu já? No tak řekni něco. Řekni. Hrozně bych si přál setkat se s princeznou Mercedes. Ale to ona už mlela předtím, ještě jednou. A kde bych našel princeznu Mercedes? Navádění k cíli se spouští. Jaký navádění k cíli? No je to trošičku jako zmatený, ale jo, uznávám. Je to docela dobrá pomoc. Děkuju. Se prosím, otočte do protisměru. Jo, ono nám to něco teďka říká, nic no, nevadí, ale tím se netrápme. Jasný. Každopádně, Kubo, počkej, ty předávám dárek. Dál, jo, dárek předávám. Děkuju. Dárek předávám. Tam nic není. Já jsem to nechtěně otočil. Tak ti děkuju. Já jsem to nechtěně to otočil. A počkej, dárek. Ty bydlíš tady, takže já si tady no, takhle zaparkuju tak a rozloučím tam, se. No, ano, dobrý. Rozloučím se. A tady je tvůj klokočka. Ano. Ano, s Kodiakem. Kodiak říkal, ne, že máš. Kodiak, ano. Jo, počkej, a tvoje jméno, víš, jak to je, jak já to mám, když se, jak jsem na to přišel, ne. Ty se jmenuješ Kohák a když by někdo chtěl, tak se to dá použít jako K.O.H.K. Přesně tak. To je pecka. Knockout, hák. Ano, aha. Ty jsi chytrý. A pozor, já mám to tady taky dárek. A pozor, nějaký dárek pro mě. Je to pro tebe, na rozloučenou. Jak teďka ty lapálie, co tady lítají, ne? Jak to pochází z té jako Číny. Pojďme těm Číňanům odpustit. A to jsem mi tady. A je to i na rozloučenou, jakože jako odcházím a budeš mi mávat i ten kotičák. Co tomu říká? Tak ty, úplná pecka. To je pro tebe. Úplná tady, pecka. Je to z celý Číry ta lapá. Já ho takhle povezu do Brna. To doufám. No, a on říká nes... furt jeď. A pápa. Hele, vál, ne jeď, vál. Vál. Mluv trošku po vašem. Vál. Ty vole, tak to je úplně fantastický. A víš co, a budeme mu říkat Peťan. Dobře. Po tobě. Bombardiáku, já ti muziku. Za málo. Drž se tady v Praze na Leté. Děkuji, ať se ten pořád podaří, já si zase budu roušku. Přátelé, to byl Kuba Kohák, všechno možný, viděli jste, že s ním prostě se člověk nenudí. To ne. Děcka, já děkuji za pozvání do fenomenálního pořadu Garáž plná věc, tady Peťána Švancuru. A zase někdy, ahoj! Kubo, díky, čau. Čau. A děkuji za dárek. A pozor, a vy jste mi svědkem, že to pak celou cestu povezeš. Ano, tak to bude. Až do Brna. Kubi, ahoj. A kdyby spadnul kocour, tak ho zase postav. Čau. Přátelé, tak to byl Kuba Kohák, můj kamarád a věčný šprýmista. Děkuji moc za pozvání a já už se teďka těším, kdo bude dalším mým hostem v Garáži plné hvězd. Mějte se krásně a díky moc. Ahoj.